Pojď, Betla. Pacha, tore. Co děláte? Fuck. Chci říct, že je za mnou, ale ty. Já jsem ho viděl, až ještě se šel stopovat. Pěkně kore. Jestli Betle. Teda on Tore, se Pacha, tore. nezemře. Benzo, počkejte na Koreho. Pojď doleva za korem. Běžte mu pomoct. Pěkně. Jeden nahoru, jeden dolů. Pěkně. Hezký. Jsem to chtěl. Neblběte, nedělejte pičoviny, půjde to. Já jsem se ani nevšiml, že ten někdo za tebou umřel, vole, jako. Říkejte si záda, říkejte si. Kdo je vůbec nalevo od Petermana, vole? Kde to byl to? Někdo umře, dejte vědět. Což jít na kraj? OK. OK. Pacha, chyba. Venco. Aha, OK, mě řekne asi. Už, sorry. Ne, OK. Pravo to prostě držte. Zada. Sorry, čaurej. Řekněte mu taky někdo, ty vole, čumujte na něho. Už vám jdu. Uf, nespí se tou čokoládou, pojď dobrý. Jo, OK. Pomožte si. Pěkně. Tak jo, Pet ledí místo Koreho. Ne. Ne, to Myslel jsem jako na místo. Aj. jsi mi nic neřekl. No tak... No. Říkal, že mám mít místo Koreho. Jo, ale... No já jsem vzal jako za jedna. No prohoď se s Korem, ať nemusí ho resetovat, píčus. No už to stejně nestíhá Nikora, takže to je jedno. Pěkně. Tak já jsem to nepochopil. Ne, pohodě. Ale bylo to docela dobrý. Ale stejně víš, jak Kore to tam ničí ve 2 kola, vole. Takže byl ve hře, a proč se... Počkej, moment, takhle. Počkej, teď jsem nalevo, ne? Místo Kore. Ne, Kore byl na midu, podle mě. Tady. Dobře, jsem tady. Dobrý. Vyměňuji sestavu. Dobrý, Koho tam dali? já mám pořád toho šílence, co se jenom třepe, vole, jako. Afi, jdi potom napravu. Co, já jsem dal blok, tyhle. Ti daj. Záda tam. Ale bu... Dám tam ještě jeden tady zleva, vydržte, To bacha. vydrží. Teď ne. Pojďte, nebudem se s tím srat, dáme jim kolik 10-0. Tyba jako svině 20. tore, vole. 20, kurva, vole. Tam si to zatankoval taky, to. Ani do 4-0. 3-0. Ty. Bej 2 kola, Jsem ale z toho se... Mohlo to nějak- být 2-1, ty vole. Ty vole, pojď se rychlý, vole. Já jim tady nestačím baště čokoládu. Pacha, OK. Sorry! Ping dementní. Kore, ti tam další. Jsi tam sám proti 4. Aha. Utíkejte, ok, utíkejte. Utíkejte jedno. Polu.
Máte výhodu. No, už nemáme. Furt máte výhodu. Autoblokuju. To musí editovat video, Murivan. Jo, Nechce to, že nechci mít práci na nic. Sry. Nevadí. Hlavně, ok, autoblok. jo. Hodně to říkejte, protože ale všichni to Bertini to slyšel prý, jak mluvíme. Ale všichni Tak jo, tak musíme ale opakovat 20 minut autoblok, jenom. přesně teďka Autoblok, skandovat autospam. Takže já říkám Autoblok. autoblok, teda jo. Autoblok. No, Autoblok. že bude autoblok. Petr má autoblok. Autoblok. Ne, všichni se shodneme na jednom. Auto Ok, 6 Chamberino. pp autoblok. Jo, ok, jo. Auto Chamberino. A ready, vole. 66. Autoblok. Ale prohodili to, ty vole, jako. Tak mám strach. Ten, co bojoval proti mně, tak bojuje proti tobě. Má takové záchvaty strašně. Ty vole, to nedám. Jsem pouknul, ale jsem... Bacha na mi jdu, Co tam, máme co tam, teďka pojď si době Aha. hodit. Sorry. Pohodě. Dobrý. Tam jdu. Oh, what? User joined your channel. Jsem zpět. Dobrý den. To nevím, takhle. On mě vůbec netrefil, vole, ten Ale nemá autoblok. Fermana, teď máš ten autoblok. Tak Sorry. Jako voz na vozdel, nebo jen to? jo. To je vtip. Petl mě vůbec netrefil. Já taky nechápu, co se stalo vůbec. To jak, když tam na tom, tam ten se točil a zabil někoho Ale tak to bude ten autostep potom. Info? Autostrop. Autostep. Máme autoplay, ani než máme na to, na klávesnici. Mně se hůř hraje proti něm než proti Nizozemců. To je zajímavé. Já už to vidím, vole, jakože z toho videa, vole, Fluffyho zbyde jenom nadpis, ty vole. To bylo. Bertini mě kikne. Tak kokot. Vole, nechte mi někoho, já jsem k tomu svému ani Nech mi ho. nedoběhl, vole. Jdi domů, vole. Ty vole. Dokopejte ho. Pořiď si autoblok, Fluffy, vole. Ale on čtverečky cíl. To rozdává 66. Jo. Za $5. Jako, to ne, jako, ráj, vole, to jsi posral, vole. Já jsem k tomu svému na lajně ani nedoběhl, ty jsi zabil, vole, pak už jsem doběhal a nic se neudělal, vole. Pomalej, no, to je tlustý. Ok, pojď mi autoblok. Ok, autoblok. Pošlete někdo informace, Kevin, nějakou. Až mám autoblok zapnutý. Autoblok k tomu. Já už Bayonet byl heslo, vole. Děkuji. Petl hledá tak autosideboard. No, to je autosave block, přesně tak. Auto chambery a Auto ty vole. Vole. Jo. Bacha, ok, dej ti, jo. Pěkně. Pozor, budu. Kam jdeme. Ty vole, ani backstep nedám sem. Ty fufuj, ty vole, zapni ten autostep. Auto backstep. Auto backstep, please. Auto hit nějaký. Spolu. Ty vole, spolu. Mají tam Daniela, bacha, to je Ukrajinec. Ty, o co? Sorry. Sorry, vole, Auto team kill, bacha vole. toho, vole. Udělal autoblok, ty vole, měl jsi to. Chci. Tak jako sorry, Autotank, vole, to je autotank. stepnul a posunul tě do mého stebu, vole. Auto a blok, ty vole. Auto chamber, ty vole, nemáš auto chamber. Ty vole, to je kokot, ne, já nemám ani... to... Auto tankuj. Buďte si. Autoblok. Zapni ho. Kokot je. Ty vole, vypni ten auto. To je autostep. Já mám autofint, sorry. Pošleme to. Tak papi bude teďka muset vole trýtnout půlku. Autoblok nefunguje jak. Ten tank mod a Helldragon a Autism blok, vole. Jinak sorry ráj, vole, tam stebnul a se posunul a piči, vole. ten na 300 mě štve, ty. Ty Víte mene. Si tam proti dvou.
Potřebuji help. Peterman nesnáší. Autoblok, Petermane. Vydrž to tam nalevo, vydrž to tam nalevo, vydrž to, Drž. okej, vydrž to, okej. To vydržím, má autoblok. Peťka, vydrž. Co ty to? To blokuje tam. Sorry, já pouknul. Nesu vám company. Nese nám autoblok. Bacha, bacha. Poučí? Co, umíráš? Kdo tě povnutí umírat? Ty vole, co to je za finty tohle? Fufi autoblok. Nice, nice. Petle to dáš, ty vole. Já ještě začne logovat internet. Je to Mr. T, dělat pitomiry. No, Petla to bylo. Auto chamber. Auto chamber. Ticho, ticho. Jak tebe věří? Ty vole, to byl kill. Easy. Takže na Vánoci si zaspíváme koledu, nesem vám autoblok. To mě někdo musí snažit. Bude se ne. Počkej, nás 9, to je. Já 9. What the fuck? A tam nejsem, to jako je. Přibyl. Kore přibyl, vole. Kore. Pojď, jdi do prdele. Zahraj si jako. Jo, nemáš autoblok, ty vole, já si koupíš autoblok. Zapni si ho. Já ho mám! Jsi ve speku, vole. Ježíš, Kore. Kore neposlušný. Už se nedívám, že není kapitán. Jednou jsem vydechal zápas, už jsem na lavičce, to není fér. No jistě, vole. To... Říct jak to Když to budou budou dva. dva, nejsi student. když vynecháš rovnou. Já žiju reálnej život. Rej. Bez tak svoje. Ven, co je to? Kradeš mi killy, ty. Já jsem mluvčí, Držte. já jsem mluvčí hokeje. Ah, okay. Do prdele, to je to. Hej, Co dám k tomu řekl, okej? takže ten To sátal do slaboši. speku a Cheater. Koreska v nějakém do hry. Jo, Rej, ty máš auto carry, ne? Určitě to Já zase to jde nějaký zpátky, nebo tam nějaký... ahoj. Můžu vedle tebe, baby, ty ne? Ne. Kevine, vole, máš Takže aktualizovaný veteránkem autoblok, jak na vole. bidu, Hele, já se tam nechce nechci. slycha a vy dva si tam dohodněte, nalevo. Kdo chce být s hokejem, kdo se Něco proti obětuje. negrum? Ne, ale proti kamerům. Proč proti mě něco máš? Ne? Jdu s pod ním, jo? Jo. To ti půjde báječně. Jo. Ale my jsme špatně posunuli. Bacha Petle. Ano, mezera na midu jak píče. Jo, vy to jsme vytvořili teďka s Petlem, nebo víš jak. Byl plán? Dobrý. Zároveň napravo. Co to je tohle? Co to bylo? Jsem nějak tryhard proti AFK, no. Sorry. Ty vole. Easy. Easy. Autoblok. Autoblok. Kam? Auto Tam win. zasekl jenom furt a díval se s námi, co dělá, Kamo, to byla prdel, No, já jsem měl strach, že se otočí, na no. 20, to bylo něco. Ale já Jsem měl strach, že se otočí jak Sabo, nebo takhle nějak. Borec dostal autolák, vole, a byl v piči, vole. Tak. Autostep. Autospin. Izrael. Kolik je to? 10 nebo 9? 10. 10 má. Hej, tady je mezera, ty vole. Ne, není, ale ty se Není? musíš hlídat toho tvýho. Jo, promiň. Bacha, píte mě, jde ti? Bacha, nevíkali. Já to Bacha vidím, Petle, dobrý. On se jako... Ty, co to je tohle? ale já myslím, že ho bodneš. Jak se ho podnout, to? Nemuji ho nomírejte. Byl k tobě zády, víš, tak... No, tady 2 bacha. Autoblok, Fufi zapne autoblok a blokuje tam. Jo, auto. Ho rychle zabijte. Oh, Fuck. Ty vole! nice. Ty si dal pouk a hit? Autopol hit. To je autopouk hit. To chci umět, to mě Běž pod ním, vole. Zapte ho, ty vole. No, ty vole, Rise. Auto teamwork, auto. Musíš to dát za 6 vteřin. Jo, jak jsme vyhráli. Dobrý match. Oni už odchází. Jeden vyhrál za 20-0. Proházím. Ten na 20-0.
Kolikrát jsem si s nima? 16-4 nebo jak tak? No nějak tak, myslím, že prohráli, ale 4 Tak. Cože? My jdem hrát aspoň 17-3. 20-0, Ne, 20 jdeme, ne. Autovin, Na to jsme ale ty dvě první kola prohráli, tak... Tak však nebylo šlo za Mějte ten autovin někdo, ty vole. auto čisté konto. A tohle je jako fakt na vosto, jo. Ne, není, to je vtip. A To je jsou všechno, úplně to je moučky. autovin. Petermane, potřebuji hub. A já taky potřebuji help, já jsem to určitě. Sorry, Buďo. Pohodě. Bacha, jsou za tebou! Nice. Pičo pouka! Na kojeho nemusím ani mluvit, to je dobře. paráda. Jdu s tebou, koje. Jdu spod... Bacha. Ok. Počkejte na ně, počkejte na zbytek. Já jdu k hokejovi. Herný autostop. Jestli budu stěžovat, že Chicken má autobackset taky. Dobře, Ano, autoteam kill, ano, autoteam kill. Jste měl stahovat, ty vole. Musel zabít konkurenci, ne? Nevím, na co si čekal. Ale já nemám autoscore, autoscore. Ray má autocarry. Autokill steal, ty. Ty vole. To bude quality video, vole, to už. To bude kvalitní. Libovka. Auto, ty. Autocarry. Pěkně. Bacha, Ray, sorry. Pohodě. Zad. To neutíče. Co Nice to dělá? Jdu tě rájím. Co to je za piču? Kevin záda, máš záda. Co to je za spin, je to autospin? Pěkně mě přišel. Díky hokeji. Dobrý. Absolutně. Vypněte už ten autoteam kill, to je ta autochamber nebo tak něco. Pojďme i to video, třeba Autoblock versus Spainball. Versus Tortilla. Autopro. Nebo Paella, nebo co to vlastně. Joši, začněte vymýšlet nějaký rasistický připomínky. Je víc za A to není kouto. Něco s ekonomikou. Levé křídlo autogo, vole, VTF, vole. Něco s ekonomikou. Druhý Portugalsko nebo jak něco. Jak něco s Frankem. Co? Ty jsi přes blok, Jo, jde tam tentokrát Marko, ti zase už udájí, jo, vole, jako, než mi zase zabiješ. Jo, no, Kevin ten autobok. Ale ne, on jde po tobě a najednou zahne na mě, jo. Do Jo? tohle. To je auto Musíš side, začít hrát. Je ta auto změna útoku. to je auto target switch. Auto switch. 14-6. To bude kanára jako? Co teď děláš? Jděte, tyjo. To je Vzpomínám autoblock, tohle. smoka, ne? To je autoblock V2. Vzpomínka na smoka, ne? Když nás blokoval. Autoblock Tohle je leder. skutečně blok, ale. Autoblock leder. Ach jo. Co děláš? Pohoda. Pohodu. Tak já už to vzdávám. Help me. Bacha na midu. Zabij, pohoda. Píčo, ty brýle. Jdu ti! No, ty jsi to poslal. Budeme myslet na svoje viewers teďka. Bob is Otis. Ty vole, what the fuck, ty jsi mu vyšel! Easy, sorry, to Don't go off course. Dáte na autovin nějaký. Já už jsem auto týmka vypnul, tak už je to dobrý. Jo, to jsem asi jediný, Jedno kdo si- kolo, prohodíme to. jsem asi jediný, co si stáhl autodržení tabulky, co? Kevin tě jistí, ale on to jen... Mám ještě Ty něco kola, pro ne? diváky? Dostaneme autobus. Já jsem Ale Něco něco pro kola, diváky, no. jo. Ještě rád se nic autoblock. podělat, jo, prostě. Bacha, ty má nadati? Hej, Fufi jde do popisku. Bacha na midu. Já to posil. Fuck, je autoblock. Co? Ježiš. What the fuck? Takhle, vole. Takže Ty vole, 2v5. to je autostrou tohle, ty vole. Ještě ne.
Nebylo to byl right, jeden. No, tak ne, ryb. okej. Co to je? Autokanár ještě nefunguje. Co to je? Takže prostě dej do toho popisku Já a Tufy. Petr se prohodíme za Vencu a za Tora. Co? Jak tam do popisku videa, jak ti Hershey psal, že použil Petr za to Tora. A... Kde jste byli na Mám jít do speku, mám jít do speku tentokrát? Jo, do speku? Dobrý. Ano. Jo. Kam mám jít? Nevím, já jsem... Venca s Torem Já jsem doprava. Tak já jsem jde. Tak já pošlu. Počkej, To je jedno, já jsem tady byl takový nějak. Tak já jdu Já do jsem středu. to dobrý, necháme takhle. Do vedle. Jsem na automit, takže v pohodě. Tlačme Nový vpravo. taktiky, jo. Aha, tak obě strany, no. Bacha, Petermane, Já jdu. potřebuji trošku pomoct. A já už to dávám. Bacha, Boďo. Nice. Počkej si, Venco, neriskuj. Boďo záda. Buď ochylovat, Zprava. buď. Záda. Buďo, uteč, Okej, Buďo, za- uteč. Stapuj se. Já ho třikrát pejtem, Petle, co? Bacha, hokej. To dáme, hokej. Já jsem Dýko, jo? Plus boys. Auto díko, no to je díko. Já myslel, že jsem Dobrý vedle díko, mě. ale dobré, fungovalo to. O, co? To je auto přes blok. Hokej chtěl být hvězda, ne? Takový auto auto through block. Zruš to, ty. Auto through block, to je. Autoblok. Čum na to prostě. Okay, Ty hokej jsem chtěl blízko už dát 3, tyjo, to jí máš to. auto movement. Normálně tam nahraju se toho Kevina, jak je všechny zbyt. To bylo naplánovaný, víš, a jako Dýko, aby si mysleli, že vyhrajou. A Prostě zeditni to, vole, uřízni Kevinovi hlavu, vole, na hokejovou postavu, vole. Tam přepíš ten chat. Je, ale dneska by to nejde, A Raj, myslím, že by to chtěl zase pro diváky, vole. Bacha, Tore? Komentuj to, Rejdy. Bacha, Petermane. Bacha, Fluffy? Ty Já vole. nevím komentovat. Slaboši. Stačí, když budeš říkat Autis Bob nebo něco takového. Bob is autis, Můžu ho zvát? Bob is autis. Bob is autis. Hi mom. Oni se... No tak mě... Já jsem spadnul z toho cepříku. Mě to To jsem nedá vyhrál učit, jeden, jak vole. po něm líst. Celká mi nekoule. Bob is the most autistic brain. Kamo, potřebuji se podebat. To je peklo. Bacha na Ty midu, vole. bacha Budo. O, pravá spadla. To třeba trošku hel. Ty vole, co děláte? Right side is Co falling, mi right dáte? side is falling, fall backward, fall Bacha, back. Kevin, jako? Oh my god, Bob is autis, oh my god. Oh my god, ústup! Co to je? Kevine? Ježiš, to je škoda, že jsem minul. Ty vole. Uteč. No ty Ty vole. si na střelbu a běž. Jež, ty si důb, ty. Počkej, Já mám autoblok. já myslel, To že pravda, všichni sorry. jsou mrtví, tak se víš, že jsem se nechal zabít. Autoblok, no. Skoro nemá. Skoro dostal 1v1, posral to. To je Autoblokem. Hokej, pojď, to dáš. Auto chamber. autopoke, turn off, plus. Počkej. Čekej. Okej, auto Okej, ráno. no míre. Hokej, vypni sem autoblok, ať to nevypadá. To byl nejlepší, ty. Tak sor. Fofi, ty Turn to off, taky plus, vypni. okay, Vypni to, otočíte. Fluffy! Auto cheat, vole. Fuck. Autohaxor. Je poslední kolo, vole. The fuck? Mám tu mezeru, nevadí mi to. Jo, autofill, vole. Vole, pičo. Tak to dejme. 20-0. Aha, Sakra. ale to je vlastně To pochvám co. Tady potřebuju pomoc na midu, Petermane. díky ne? Venca válí. Ty to dáváš. Venca! Venca autoblok. Venca, dobra. auto backstep.
Nemohlo to být 20-0, co? Bylo muset... Co? To byl Samon V2. Co to bylo? To Bylo tu mainstream, ty vole. To je škoda. GG boys. A to jen...